Já vás vítám u velké sestry. A jak vidíte, chudák Erik má velmi nepříjemný pocit, co to jako bylo, přízračný útočník a husina. A já myslím, že to není jenom pocit. Můžeš jí něco říct, aby jako šla pryč? Naříkat ohledně nespravedlnosti života, to fakt, ty si z ní chceš udělat kamarádku, ale zvláštním způsobem. Dobře no, když myslíš. Je, prosím tě, přestaň, já jsem tě přišla strašit a ne tady poslouchat tvé problémy, jako ježišmarja, ani ten duch mi nerozumí. Dobře, Eriku, všichni tě chápeme. Ale vypadá to, že to s ním probere, ne? Tak to je dobré. Tak, Beruško, ty jsi tady narazila na jinýho ducha, na mnohem, mnohem milejšího, viď? Ale víš ty, co ne? V první řadě jsi skoč na záchod, šup. A jsi unavená, viď? Ale ono to vypadá, že se nám za chvilku proměníš. Juj. No. Tak to teda jako úplně nevím. A ty jsi zase flirtující, viď? Tak my si s tebou pokecáme, než se proměníme. Řekni mu kompliment, zalichoť mu třeba. A nás dneska, když se mi teda podaří je dát do postele, jo? A přežijeme ve zdraví noc. Tak nás zítra čeká Silvestr. Takže si ho s nimi krásně oslavíme. Tak. Jo, dobře, bojíš se, já vím. Vyprávěj mu vtip o vlkodlacích, to je přesně ono. A Eriku, ty to tady pojď prosím tě opravit, vím, že se bojíš. Juj. Tak nevím, bro, jestli je to ono. Jo, líbilo se mu to. Pochval mu oblečení. Jo, tyhle ty si vůbec nevšímej, prosím tě, hlavně. Jakože vůbec. A proč tu jste? Ne. Objevil se tu někdo děsně strašidelný, pomoc, jo, přesně tomu řekni. Objevil se tu někdo absolutně hrozně strašidelný, udělej s tím něco, prosím tě. Tak to vypadá, že se podle něj máme akorát tak jakože uklidnit. My máme poněkud společnou minulost, je to trochu zašmodrchané, ale rozhodně to s ní není jednoduché. Tady zkuste tuhle sošku postavit na zem, ona je přímo nesnáší a ta nesnášenlivost je vzájemná. Pokud to nezafunguje, zkuste pomocí své dovednosti médium přivolat Kostislavu, ona je totiž mistrní v duchařských smíšených bojových uměních a moc ráda se do toho vloží. Super! A ty jsi takovejhle flirtomní na nás, jo. A tak, dlouho si s nikým neflirtovala, tak mu pochval vzhled, že mu to dneska sluší, jo, ale moc to prosím tě nepřeháněj. A co to tady máš, něco tu není v pořádku? No, taky mám ten pocit. A silnější, než se čekalo. Dobře. Něco není v pořádku, je to prostě špatný pocit chovat se romanticky k ostatním simíkům, když Emma našla svoji spřízněnou duši. Tak, promiň, no. A kdože je vlastně tvoje spřízněná duše? pojď, jdeme radši spát. Já nevím nic o tom, že bys našla svoji spřízněnou duši. Děláš si srandu? Pojď si lehnout. Slyšeli jste to? To je strašidelný, ty kráso. Dětský zpěv je asi v hororech to nejstrašidelnější, co si umím představit. Jo, Erik je na tom dost podobně. Dobře. Eriku, zkus to zaspat. Je mi líto, zkus to prosím tě zaspat. Já vím, je to strašidelný. Zkusíme s tím něco udělat, neboj se. Ne, my tady tu noc prostě jen tak nezvládneme. Do toho nám Emma začala vlčit. Takže já tady s ní půjdu vydělávat, čmuchat, hledat a pak se uvidíme ráno. Tak, Emička se nám proměnila zpátky. Jak vidíte, hravý přízrak ji posypal kouzelným práškem, takže ji máme trošičku hravou, ale bohužel je teda víc vyděšená než hravá, no. Dobře, můžeš to tady prosím tě ještě vyhrabat? A jo, tak ještě to poslední, prosím tě, pojď na to. Prodáme všechno, co si našla, protože nemáme vůbec, ale vůbec žádný peníze. A jednu tady tu destičku, protože máme dvě, tohle, tuhle sošku ne, tu jsme dostali od ducha na obranu, takže to určitě ne, ale tohle prodej. No, Eriku, vstávej, bude potřeba tady všechno opravit, prosím tě.
Protože to je teda příšerný a zbav se asi tady ty strašidelné ruky, tak děkuju. Tak a teď já teda, jo, já vím, je ti zima, viď. A teď já teda se chci podívat, kdože je ta tvoje pravá osudová láska, teda to by mě zajímalo. No a já mám pocit, že to bude Alisa, proto ona si tak ta Alisa nerozumí vlastně s tím Leonardem. Protože ona prostě se zamilovala do naší Emmy a je to teda, jak je vidět. Je to prostě oboustranný, mám takový pocit. Schválně za ní zajedeme, protože mě opravdu zajímá, jestli je to ona. Co? A jestli jo, tak nevím, co s tím vyvedem, protože ona bude nešťastná pokaždý, když bude mít jakože vztah s někým jiným. No nic, pojedeme se tam podívat a poprosit babi, jestli by nám s tím teda jako tady pomohla. Jak má radost, že jsme přijeli, ne? Tak, pojď si s ní, prosím tě, jo, načiněj tady vyprávěj o fabrikaci. A tak u mě můžeš rozradostný den. Je, Beruško, ona tě je zima, viď? Tak počkej, já tě převlíknu, ať mi neumrzneš. Je, i jak má Emma radost, že ji vidí, ne? No, ale počkej. Šatník, jasně. A to, co máš na zimu, si vem, prosím tě. Tak. A my teda s tebou zkusíme zaflirtovat, jo. A řekni mě prosím tě, Emmy, jestli je to ona. Jestli to opravdu myslíš vážně teda. Tak, no, to jsem... No vážně. Blízko té, kterou miluji, je na blízku zpřízněné duši. Tak dobře, tak Emu máme unavenou. A přiznat zájem o upíry? Ne. Teď úplně jako nevím, co s tím, ale já si myslím, že budeme teda respektovat Emmy přání. A je, no, tady se mi ztratila malba a tak. Víš ty co? Tak, pojď prosím tě tady za babi. Ty poprosíš, jestli by ti pomohla a babi, i když předtím byla taková hodně na peníze a nechtěla nám pomoct. Tak teď prostě, když uvidí, že holky se mají rádi, jo. Tak samozřejmě se všechno mění, jo, v tu ránu se všechno mění a babi nám pomůže i bez peněz. Bych to tak asi viděla. A jo, a teď babi na to myslí, teď to vidí a říká si, no jo, tak to je jiná, to já jí teda asi pomůžu. Tak my jí tady prostě tvoříme, nebo vy jí tvoříte kluky. Aby jako byla naše Emma šťastná a podívejte se, naše Emma to má úplně jinak, než jsme tušili. Ale myslím si, že jí prostě bránit nebude mnou. Jako víte co? No, podívejte se. No. To nám jde, podívejte se, jak rychle to jde prostě. Zpřízněné duše. Tají úplný polibek políbala zpřízněnou duši. Když láska proniká hluboko do duše, polibek už není jen polibek. No, tak teda jo, tak tohle jsem nečekala. Nikdo z nás to, myslím, nečekal. A oni se teda tady s babi domluvěj. Poděkuj takhle hostitelce, jasně. A domluvěj se tak, že když je tam Silvestr, tak oni se tam zastaví, že udělají nějaký rituál těsně před půlnocí a že by to mělo být přesně ono, co prostě zabere. Takže babi se tam prostě přijede podívat. Jo, dobře, to nebylo Emmy, ono. Jedeme domů, ty se trošku prospíš, otevřeme bistro a pak se vrhneme teda a na ten úžasný rituál. Tak, Emičko, prosím tě, upaluj do postele, ať se prospíš. Podíváme se, jestli máš něco navařeno, aby měl tady Erik vůbec co prodávat. Ale ještě nejdřív to tady, prosím tě, oprav. No něco málo tady máme. Jo, něco málo tu je, takže já to tady v bistru vyskládám. Juj, a co to tady je? Prosím tě, Eriku, pojď to tady všechno poodnášet pryč, to tady nemůže takhle bejt. Kdo to tady vytvářel, tohleto? Tak, máme otevřeno. Něco málo jsme sem takhle dali, ale moc toho teda nemáme, takže se bojím, že nám něco bude chybět. Eriku, umíš vařit aspoň trošku? I když ježišmarja, tady je zase bordel. Šup, musíme to vyhodit. A uklicka žený jídlo, prosím tě. Emička dostala zase upozornění, na co ježišmarja, teď ona se tak snaží.
pomoc smečce, že jsme jim tam nedonesli žádný jídlo a tak. No tak doneseme. Asi šťastná, jasně, blízko té, kterou miluješ, no. Tak tě Bůh. Já se s tebe zblázním, ale já jsem ti říkala, ať jdeš spát, tak utíkej. První hosté nám přicházejí. Doufám, že do večera něco prodáme. A doufám, že jim teda bude aspoň trochu chutnat, ale bojím se, že jim tady něco bude chybět, no. Sladký tady možná máme, pro vegetariány tady máme, ale bojím se, že nemáme maso teda, no. Ale uvidíme. Když tak, Eričku, umíš vařit aspoň trošku, že by byli spokojenější? Doufám, že vám chutná. On se pořád bojí, chudák, malá, ježiš. Prosím tě, přestaň se bát. A pojď něco tvořit, protože jak to tak vypadá, tak oni to tady za chvíli všechno sněděj. Ježiš, super. Ale jsou všichni nějaký nakvašený teda. A Eričku, pojď, prosím tě, oprav to. A pak hnedka, až to opravíš, musíš něco navařit. I když nevím, jestli to stihneš, no. Toto jídlo je úžasné, je. To jsme rádi, to jsme rádi. A jak jim to jede, panečku. Trošku jsem jim to tady vánočně nazdobila, že jo, že když máme ten Silvestr. Toto jídlo je úžasné, řeknu svým přátelům o tomto skvělém bistru, zde je Dýško, děkujem, doporučení se vždycky hodí, skvělý. A vypadá to, že opravdu to za chvíli bude všechno sněděný. Jo, ale začínají se stěžovat na smrad, no. Jako, počkejte, já to odklidím, jo, ať vám to tady jako takhle nevoní pod nos. Já to sem takhle někde nahážu, tak. Jež, puntíci, prostě rodinky si přišly na oběd a pak budou slavit. Juj, a nám to tady, jasně, už se to tady kazí, jo, tohle to se nám zkazilo. Ježíš, Eriku, já potřebuji, aby se začalo fungovat, protože máme tady průšvih v kuchyni. Začínám se nám to tady kazit. Ježíš, tak já to takhle za tebe vyhodím, dobře, máme plný koš. Další jídlo, co se nám zkazilo, že jo? Prosím tě, pak musíš vysypat smetí, my nemáme popelnici. Jak to, že nemáme popelnici? No s tím musíme něco udělat, ježišmarja. Takovej zmatek tady a zrovna na Silvestra. Paní, vy nemáte kalhoty a to jsem většinu lidí, ježišmarja, převlikla. Tak ty jsem si nevšimla. Eriku, pojď honem to všechno tady odnes, uklid to, tady není bordel, ať si nestěžujou. Ježíš, nepobíhej tady tak zmateně, prosím tě. Šup, musíš pomoct, nedá se nic dělat. Emma je utahaná, takže ty musíš pomoct. Sýr a ovoce. Někdo tady nechal jablíčka. Jo, od čeho něco. Dobře, když myslíte. My to jako klidně nabídneme znova, nám to nevadí. Chudák Erik, ne, jak má plno práce, juj. Vypadá to, že všichni jsou spokojení. To jsem ráda. Ty ale nechoď nám tady dovnitř takhle, to já budu muset vymyslet, já to tady potom zamknu. Taková hora nádobí, ty kráso. Ale máš myčku, tak to hoď do myčky. Jak tady s tím pořád chodí, ne? Maxi, co pak potřebuješ? Ne, nejdeme na ples, fakt nejdeme, máme spoustu práce, nedá se svítit. Jo, a myslím, že jsme prodali už všechno. Vydělali jsme poměrně dost a já si myslím, že teda zavřem. Kde pak to máme? Tady. Tak. Bistro. Zavřít. Skvělý. Já si myslím, jako, že jsme vydělali dost za takovou chviličku. Prodali jsme všechno, co jsme měli. A na prodej se vrhneme zase po Silvestru. Protože dneska, že jo, má přijít ta babi. Aby nám tady s tím teda pomohla a potom bychom taky někam mohli vyrazit. Jídelna je nyní zavřená. Přátelské připomenutí. Otevření jídelny na příliš krátkou dobu vám neušetří žádný týdenní franšízový poplatek. Poplatek bude započten do vašeho vyúčtování. No, dobře, no, já vím, že tím neušetříme, ale my jsme prostě víc neměli navařeno, no. Myslím, že tohle to odnes taky. Pak si tohle to sněz, to nám teda zbylo. Tak, pouklízej to tady, Emma je doufám už vyspaná a daná tak nějak jako do pořádku, protože pozveme teda babi a naši úžasnou lásku, o který jsme nic netušili. A měli bychom se teda asi rozejít s Leonardem, no, nějak milé a hezky teda, no.
Ale já jsem v tom nevině, vidíte to, jo? Já jsem to celou dobu říkala, že mi k ní nesedí a už víme, čím to bylo. A za tohle já opravdu nemůžu. Tohle to je v pořádku, takže to teda uklidíme. Super. A jdeme je zavolat a uděláme teda zase nějaký ten, víte co? Hen tento nonc, chápeme se. Tak, ty vstávej, už jsi v pohodě. Odpočet jasný, stanovení předsevzetí, to ještě nemáme hotový. No a já jsem úplně zapomněla, my bychom si mohli přečíst hodnocení naší restaurace potom a taky zavolat mistra omáček a nějakou tu omáčku si koupit, to bychom měli určitě. Já si to někde budu muset zapsat, ať na to nezapomenu. Ale my jsme teďka chtěli stanovit předsevzetí, tak. Vylepšit si dovednost, napsat knihu asi ne. Zhubnout, že by si chtěla zhubnout, to je prosím tě, jsi krásná, tak jak si. Vylepši si dovednost. A my bychom vlastně něco dobrého měli do té smečce. Ať se na nás nezlobějí, že jo? Zatím máme teda jenom upozornění, tak bychom to teoreticky mohli stihnout. Broučku, ty tady prosím tě šup to oprav. Ono to tak vypadá, že my prostě nic nestihneme, jo? Já jsem zvědavá, kdy my teda s ním budeme dělat, víte co? Ten rituál. Protože chceme taky oslavit Silvestra a já teda jako nevím, jak to budeme stíhat. Co pojď, doneseš jim dort. Vem si to, nemůžeš. Tak jim doneseš tohle. Kvalita výborná, tak prosím tě pojď. Tak jsme tu. Přispět k prostředkům smečky, jasně, a dáme jim tam tohle, pojď. A možná jim tam dáme ještě to další jídlo, ať si nestěžou, ať toho mají teda hodně. Takže šup. Tak a prosím tě ještě jedno. Přispět, jasně. A dáme jim tam ještě tohle jídlo. Teď se nevybavuj, prosím tě. Tak, a už to tam máš dobrý. Jo, už to tady máme super. A podívejte se, jak se nám to krásně posunulo. Tak to je úplně bezvadný a jdeme honem domů. Protože si samozřejmě pozveme teda tu babi, že jo? A kde ji máme? Tady ji máme, takže pozví, prosím tě. A ještě teda Alisu, když se s nám do ní tak víš co zakoukala. Ale určitě bychom to potom měli říct víš co Leonardovi. Ať ho netaháme za nos, no. Ježíš, to se nemůžeš převlíct, prosím tě. Tak, do něčeho na zimu, šup. Ať mi neumrzneš. Tak a budem pospíchat domů. A doufám, že to stihneme a pak někam teda vyrazíme slavit toho Silvestra, co Emičko? Eriku, prosím tě, vysypej smetí, popelní si jsem nám už koupila teda. A vy se teda holky domluvíte, že se na to okamžitě vrhnete. A uděláte víte co? A hluboké myšlenky a důležitý rozhovor tam hoďte a uděláte ten rituál. Mě prosím tě pomoct mi s těma mrtvejma lidma, co tady mám. Že no to ví, že jo holčičko, to ví, že ti pomůžu. Tak, provést obřad, ona to teda udělá. Co mě ovšem mateje, teda to, jo už nám to tady dosmrdinkalo, super. A že nemůžou ten obřad dělat spolu, protože já se pamatuju, že hned po vydání, když jsem to hrála, a tak to šlo. A teď já nevím, čím to je, jestli tím, že nemáme všechny čtyři židle, nebo já fakt nevím, nebo jestli na to nemáme dostatek místa. Já opravdu netuším. Každopádně, Eriku, prosím tě, pojď to opravit ještě tady. Tak, babi se snaží. Ne, nejdem na školní ples, protože dneska toho máme fakt strašně moc. No, já jsem ráda, že nám takhle pomůže. Nemůžem se k tomu třeba přidat? Nemůžem. Tak, potom by si mohla vycítit určitě jasně spirituální tento nonc a komunikovat s mrtvými. Já jsem zvědavá, na co všechno přijdeš. Ale mně to přijde opravdu zvláštní, protože já bych ráda vyvolala tu Kostislavu. A někde bude chyba, nevím kde, někde v Matrixu, ale někde máme chybu. A proto se nám to nedaří. A uvidíme, kdy se to naší babi, v závorce mě, podaří prolomit.
No, vy si tady mezi tím holky jako můžete pokecat, ale tady to teda vypadá, no. Šup s tím sem. Jú, jak jsou do sebe zakoukaný, to je tak hezký. A tak já ti to dopřeju a se budu šeptat. Jujky. Tak ty jsou roztomilý teda. Co, dáme tam první polibek? Ale víš co, měla bys to dát do pořádku. Měla bys to Leonardovi říct. A ona teda i slíbí Alice, že to tomu Leonardovi řekne. Aby do nového roku už vkročili vlastně spolu. No, babi nám tady na tom teda maká. Žádných duchů se nebojím, semínka teda úspěšně provedla obřad. I když to bylo trochu náročné pro její duši, má pocit, že to za to stálo. Super. Semínka Tara v blízkosti vycítila neuvěřitelně rozhořené vědomí. Kdyby tohle byl hororový film, tak by právě přišla ta část, kdyby se hlavní postavy pokusily prchnout a zachránit si tak holý život. Přízraky jsou rozhořené a vyděsí semíky v okolí. Přízraky občas něco zapálí a k paranormálním jevům bude docházet častěji. No. Co se nám to tady stalo? Právě? Co? Něco určitě, ale vůbec netuším co. Dobře. Tak, popovídejte si holky ještě, zeptej se jí vlastně, co jí baví, ať o ní něco zjistíš. No, podívejte se, oni jsou skoro naplno a to se ani jako nesnažím, jo. Hluboký myšlenky, důležitý rozhovor. Je, ahoj! Tak jo, babi jim řekne teda, co zjistila a že pokračovat budou zase příště. Ukonejšit semínku Emma, připomenout semínce Emma, že patříte mezi certifikované experty na paranormálno. Tak jo, tak jí to běž říct, utěší. Řekneš jí, ať se ničeho nebojí, že jí s tím pomůžeš, že v obřadech budete pokračovat, dokud to tady prostě nezlikvidujete. A jo. Naše Emma vypadá spokojená a protože máme toho Silvestra, tak by bylo fajn, kdyby jsme někam vyrazili. Jsme tu, tady se myslím zabavějí víc než dost. A první, co my uděláme, bude, že si takhle stranou promluvíme s Leonardem, protože si myslím, že je to fér. Tak mu prosím tě, pojď něco říct a celý to s ním teda probereme. Protože si myslím, že by to měl jako vědět, že než se pustíme do nového vztahu, tak on by měl vědět prostě, že to neklape. A že to není úplně v pořádku, takže oni to tady takhle spolu proberou. Hluboké myšlenky, kde to máme, požádat pouze o kamarádství. Doufám, že se na nás nenahněvá moc, protože někdy opravdu se ty simíci rozlobí opravdu hodně. Tak mu to prosím tě řekni. No, on je vystrašený, se to na nás jakože vidí, já si myslím, že ta Alisa to celkově ponese líp, protože je na to zvyklá od baby, že jo. A jak vidíte, naše Emma si řekla prostě sama, co chce. A když měla flirtovat s někým jiným, tak z toho byla chudák úplně nesvá. No, nezlob se na nás, no, prostě to neklape. Prostě Emma zjistila, že to má trošku jinak a že jí víc jako přitahují dívky. Víš co, neber si to zlé vůbec. Chyba není v tobě, chyba je v nás. Jo, a vzal to skvěle, tak super, to jsem ráda, že nebylo žádný drama. No a my už si můžeme jít sem. Sedněte si tady společně, dáte si něco dobrého, zatancujete si, máme už 10:30. Takže prosím tě, ty vem tady Aničku. Požádat pouze o kamarádství, ty ne, prosím tě, ty ne. Dej jí třeba kytičku, pojď. A ty jsi ani nestanovil předsevzetí, viď? Tak prosím tě, to by si měl určitě. Stanovit si předsevzetí a víš ty co? Dostat se do kondice, že by možná Erik chtěl, já ti nevím. Vylepši si jenom dovednost. A Anička nám někam zmizela, no, tak... Tak super, tak si prosím tě pojďte zatancovat aspoň, když nic jinýho. Synchronizované taneční vystoupení, no zkuste, klidně můžete. Je dobře, ono jste na to sami dva, kam šli ostatní? Jo takhle, ostatní šli sem, no jo, odpočet, že jo. Tak pojď taky, šup,
Emičko taky. To jsme toho teda moc nestihli. A tak si zatancujete potom, no, až po odpočtu. Tak, doufám, že to stihnete. Šup, ať si to splníme. A tady není vůbec nikdo, kdo přijel s námi, vidíte to, jo, oni se na nás vykašlali. Je budeme muset potom pozvat znovu, ježišmarja teda. Emičko, hoď na sebe něco hezčího, máme Silvestra, pojď. Super, už odpočítáváme. A je to tady, půlnoc. Skvělý. Super. A vypadá to, že ostatní nám zmizeli, tak to možná pojmeme jako večírek, co? Zase je svoláme. Nakonec se naše parta přesunula sem, protože nám nešel uspořádat večírek tam, kde jsme byli, ale nám to vůbec nevadí. Tak, hoďte si tady rizpic čamrdu. A já myslím, že si to spolu jako užijou, protože Gabrielu dlouho zase neviděla, že jo, takže ji určitě ráda uvidí. Erik je konečně s Aničkou. Tak co, zkusíte to, jo? Super. Jak jim to ale jde, tyjo. Jo, jasně, tady máme Rory. Doufám, že tady něco nevyvedeš, nerozbiješ. Jo, ty jsi spokojená, ostatní myslí na vlkodlaky. Skvělý. Víš ty co? Eriku, pojď se... Ježiš, co vyvádíš? Pojď se tady prosím tě pověnovat naší Aničce, dobře? Jo, super, to musela být boží fotka. Co by ne, zaspívej o Silvestru. Je, no a holky, podívejte se, o ty se nemusím ani starat, oni prostě hned k sobě jdou a hned se k sobě mají, tak to je krásný. Holky si prostě rozumějí, to z nich mám radost teda. Tohle by mě ale ani ve snu nenapadlo, že to dopadne takhle. Tak, polipí a mohli byste si zatancovat ploužák, co ty na to? Kde pak to máme? Tancovat ploužák a samozřejmě s Aničkou. No nejsou krásný. Co? A vy dvě byste teoreticky mohli taky. Zeptat se, jestli bude její přítelkyně. Jo, když už, tak už. A potom si spolu zatancujete. No není to krásný. Teda, jak to Erikovi jde, tak to bych vůbec neřekla. Mrkejte na to. Juj, a holky šly takhle do soukromí. To nám ten nový rok ale nádherně začíná prostě. Emma si našla novou lásku. Získali jsme pomoc vlastně ohledně těch různých rituálů, protože babi nám teď samozřejmě pomůže a nic po nás za to nebude chtít. Vypadá to, že všechno je na dobré cestě. No a když jim to holkám spolu dobře půjde, tak víte co? Klidně můžou mít i miminko, protože věda je teďka vlastně v simících, jak bych to řekla, a hodně dopředu. Tak a vypadá to, že ona už musela domů, ale to vůbec nevadí, tak se přidej takhle tady sem. Ne, tady ji máme, ale má něco na práci, to nám nevadí, běž si zatancovat. Mrknem se, co je tady nahoře, protože do tohohle podniku já vlastně skoro vůbec nechodím, ale je hezký teda. Je pěkný. Jo, tady by si mohli i zahrát, tak pojď, prosím tě. Tak, holky moje, to musíte vyhrát, to dáte, já vám věřím. No, dobře. Tak jo. Já, dobře ty, Emmy. Dobře ty.
Je to dobrý, Gabriel, veď? Nepovedlo se ti to, jo? Holky, vypadá to dobře, vypadá to, že vyhrajem. Gabriel, nepláč. Mužka! Juj, Emmy, dopředu, ne dozadu, co to bylo? Že, ježišmarja, veď? A nebo je to jenom sranda, to je v pohodě. Tak co, děbe? Juj, taky se ti to nepovedlo, viď? Ježiš, to nemusíš hnedka plakat, ale je to jenom hra. Tak, Alisa se k tomu konečně dostala. Juj, holky, musíte víc trénovat. Málo vás někam beru. Je to znát. Ty si tady zatím takhle tancuješ. A já je tady možná opustím. Už je skoro ráno, takže stejně za chvíli pojedou domů. Mějte se krásně. A uvidíme se zase u příštího videa. Tak jo, ahoj.